to je úřad, pošta to je spolek. Na to ti dám doručenku, razítko i kolek. Co pak se tu stalo? Začali jsme hádkou. Chytil se pan Cukrkandl s Veronikou Sladkou. Ta pozvala Strucu Jardu na večeři a náš malý Naiva jí samozřejmě věřil. Na rande se opil, takže byl jak pytel. Do toho se namotal ten uražený přítel. Scéna jako z grotesky Laurel a Hardy. Skončilo to pěstí v obličeji Jardy. Do toho se v kostele pan farář vznesl. Zůstal viset ve vzduchu a vůbec neklesl. A že se pan Kercl chopil téhle dřiny, tak mu byly na oplátku odpuštěny viny. Jenomže ho nevítají u nebeské brány. Asi s ním mají nahoře trochu jiné plány. Pozor, pozor. Služební hlášení pro zaměstnance depa. 303 se přesouvá na 6. 8 se přesouvá na 9. 83 se posouvá na 5. kolej. A 68 jde na střídačku. Čeká na celkovou nutnou údržbu. Jeden otvírák na očička, cukr už tam je. Je, děkuju. Ale mlíko došlo. Asi proto, že je všechno v tom žlutým kýblu. Děkuji. Máte děkuji. Něco proti mému hrnku, paní Turková? Co je to ve srovnání s tím smradem, co tu šíříte? Je to vlastně nic? Já se o sebe starám, paní Bojanová, aby se mě lidi nebáli, víte? Já vám rozumím. Všechny pouťové atrakce jsou barevné. Kromě zámku hrůzy, paní Bojanová. Mně si každý lak hned sloupne. Asi proto, že mám moc hladký nechty. Ale vy to nepotřebujete, děvenko. Téličko dámy. Promiňte, pane, ale mám ještě zavřeno. Já jsem ze servisní služby. Paní Turková, nezamkla jste. Po mně šel ještě pan Půlkrábek. Problémy se signálem. Čím? Se signálem. Takže jste od policie? No, to zrovna ne. Já jsem ze servisní služby. Ale na policajty jsme pochopitelně napojení. To by jinak nešlo, paní. Na to se ani nezeptáš. Na co? No na co? Na počasí na Islandu. Co mám v té bedně? Jo, no to je asi něco pro ty vaše paničky, ne? Vidíš? Ale dle. Tak ty to nechceš vidět? Ano, tak jo. A to jsi ještě neviděl, mladý. Švára má teď 40, víš? A je to taková zelená palice, půlku života prosedí v lese. A tohle je hračička, která z houbaře dělá lovce. To je co? Luk? Luk. Koše. Je koše? Půlka rodiny se na ně musela složit. Víš, co to stojí peněz? Než z Ameriky. Hej se. Speed crossbow. Made in USA. Nejprůraznější koše světa. Hej. Tak ať nám pán ukáže nějaký průkaz. Jo. To by měl mít, ne? Jaký průkaz? Ženský, neblbněte. Já to tady musím dodělat. Pavlí, ověř si to u Sadkový. My máme taky svoje pokyny, milej pane. Stačí se ohlásit, než se tasí šroubovák. To řekněte mým šéfům. Víte, jaký má pofr? Taky jsem měl kuši, když jsem byl malej. Táta jí vyrobil z ramínka, ale vypadala teda úplně jinak. Syn, tě to nemůžeš vůbec srovnávat. Na tohle to potřebuješ zbrojní pás, kamaráde. Na tohle? No jistě. Tohle to prostřelí jehočáka jak
papír, skrz naskrz. To není možný. Musím do auta. Všechny papíry mám tam. Ztrácím čas s váma. Kdo mi to zaplatí? No nezlobte se, ale my taky děláme svoji práci. Tak co? Na shledanou. Tak paní ředitelka to nebere, ale strážník říkal, že je to možný. Že se ty systémy hodně sypou. Pak to vidíte. Teď už mě snad pustíte, ne? Já se vsadím, že by to prolítlo až na náměstí. Opatrně. Neblbni. To má tady pojistku. Jištěný. Maria. To bylo úplně těsný. Těsně. Je to možný, něco šílej. Pochází. Pomožte mu, prosím. Vůbec nevím, jak se to mohlo stát, no jednou to ustřelilo úplně samo. Vy blázni, co to tu vyvádíte? Moc mě to mrzí, promiňte, já se tam prosím, počkejte. Pořádně. Maria. Jardo, co koukáš, hone, pojď mi pomoct. To je neuvěřitelný. Pardon. To je neuvěřitelný. Je to neuvěřitelný. Nemotejte se mi tady a uměte. Nejdřív mě pozorujete, pak mě skoro zabijete. Až na náměstí, kamaráde. Stapána. Divočák. Aspoň ty dveře mi podrž. Naschledanou. Kot ženská! Paní ředitelko. Co to bylo za hulváta? Nějaký člověk kvůli té nový kameře, že prej nefunguje. A spravil to? No, asi jo. A co vy dva tady děláte? Co tady děláte? Nic. A je to tady. Otvor. Otvor, no. Otvor. Ten box zaplatíte, půl krávko. No, máte to ještě. Ach, vy pošťáci, někdy jste jak rozverní školáci. Dobrý den. Tak co, budeme něco podepisovat? Jedno rekomando. Tak jak voněla vaší slečně ta kolínská? No, to není moje slečna. To je dcera naší paní ředitelky. Aha. Já vůbec nejsem její typ. Jí zajímá jenom chlapy nad 2 metry. Třeba ještě vyrostete. Nechcete si to zkusit? Možná. Tady. Ježiši. Ještě, že vás tady dneska nechytl táta. Kvůli tomuhle. Kvůli poště? Co je malej na světě, tak se soudíme s jeho otcem. Teda táta se soudí. Pořád prohrávám. Tak potřebujete dobrýho právníka? To ne. To se teď vůbec nemůžeme dovolit. A stejně to byla moje hloupost. Hloupost? Že jsem hned nepoznala, že to je... Víte, no, bylo mi 18, tak jsem odsud chtěla pryč. No a vzali mě na lékařskou fakultu do Hradce. A Ludvík, to je ten Matýskův táta, tak ten tam učil. Byl pro mě jako zjevení. Jako takový princ v bílém plášti. No,
Můj prst. Co? Přivázala jste mi tam prst. Ježíš, pardon. Tak. Je. No. Naši už byli celý šťastní, že si vezmu doktora. Moje máma zas chtěla, abych chodil na ekonomku. Jo. Hmm. Moje máma byla hrozně hodná. Hmm. Ale umřela ještě dřív, než se Matýsek narodil. To je mi líto. Hmm. To už asi nikdo nezmění. Asi to tak mělo být. Víte co? Co? Nechte si jít. Pro štěstí. Děkuju. A víte vy co? No. To je zase pro vás. Taky pro štěstí. Jo. Tak to teď budeme asi šťastní. Oba dva. Tak promiňte. Na shledanou. Kluku, mě je strašně zlé. Kdybych snědl k snídani to, co vy, tak se taky nehnu. Ale mě nebolí pajšl, mě bolí duše. Pane Kercel, já mám ještě tři ulice. Ale nic mi chápeš. Já nevím, co si počít. Vy, Jardo, já bych se do tohohle nemotal. Tyhle rodinný šlamastiky to nikdo cizí nevyželí, dej na mě. Ale když já z ní cítím něco hrozně smutného, takového. Jo. Jako když vejdete na hřbitov, nebo... To dělají ty kytky. Ale ne. Ty kytky jsou veselý. Poslouchej, Jardo. Že ty tam máš nějaký další úmysl, co? No, ne. Přiznej se. Kaže. Potřebujou peníze. No, ale líbí se ti, ne? No. Ani ne. Jaký má oči? Hnědý. Světle. S takovejma, jakoby, skřičkama. No tak na to, že se ti nelíbí, máš docela slušný postřeh. Kluku, slíbil jsi mi cigára. Teď nemám čas. Kouřil, až bych brečel. Kouření škodí zdraví. To už je nefu. Je, děkujeme. To bylo mě. Ahoj, ahoj, čau. Je dobrý den, já mám pro vás dopis. Děkuji, nepotřebujete nic podepsat. Ne. Díky. Hej, kluku! Co? Pojď se. Čti. Meditací k sebepoznání. No, sebepoznání, to je přesně to, co potřebuji. Hele, slib mi, že tam spolu půjde. No, já tam s váma půjdu. Jo. Ale pomůžete mi s jedním doktorem od paní Lídy. Počkej, no to je vydírání. No. Je. No ale koupíš mi ještě cigára. Jo. Dobrý den. Prosím vás, já bych potřeboval jedny cigarety, ty nejlevnější. Jo, pětelka. 52 kaček. Promiňte. Ano, Maruško, slyším tě. No,
prosím tě, v 6 hodin to tady zavírám, v 7 jdu do toho krámu, koupím toho lososa a dorazím domů, jo? Tak jsme domluvili. Pane Kerco. Já tebe taky, tak jo. Pa, pa, ahoj, ahoj. Ještě 23 korun. Jste rukojmí a vyjděte ven s rukama nad hlavou. Opakuji. Propuste rukojmí a vyjděte ven s rukama nad hlavou. Čekinko, na. Tak. Já bych teda říkala, ale to je opravdu, to je neuvěřitelný, to oni... Paní Bránková. Prý někoho střelili, buďte rád, že jste venku, pane doručovateli. Koho zastřelili? To já nevím, asi nikoho na přepážce. Možná tu tlustou, protivnou, uječenou bábu. Jde paní Turkovou? Je to možný, a tu bych střelila první. Pane policisto, co se stalo? Žádný informace nepodávám. Ale já tam pracuju. Dva chlapi se tam zavřeli po zavíračce a drží personál. A stalo se někomu něco? Prosím vás, pane, já vidím to samý, co vy. Pardon. Verunko, tebe pustili. Ale ne, já měla dneska školu. Zdar, co či je list? Prosím vás, ustupte si dál o tu pásku. Ustupte si dál o tu pásku. Ano, já vás slyším. Nedělejte hlavně žádná ukvapená rozhodnutí. Jistě se můžeme dohodnout. To je velkorysý! Tady taťka, by vám chtěl něco říct! Chtějí klíče od trezoru. Jestli je nedostanu! Do 15 minut, tak tady strejda bude první jadet na čištění uší olem. Dejte jim ty klíče, jsou tady ženský. Ale proč jim nedají ty klíče? A má u sebe máma, byla někde v bance, ale už ji sem vezou. Za 15 minut zastřelej pana Purkrátka. Teda teď už za 3 minut. Ale nezastřelej, když jim dají ten klíč, ne? Blbost, nedají jim ho. No proč ne? Vždyť tam jsou ženský. No, a paní Turková. Mají jasný pravidla, nemůžou s nima jednat. To by si pak každý přišel na poštu, práskne dveřma, zamkne a policajti mu přivezou plný auták s prachama. A proč by sem vozili teda mámu s klíčema? To je jenom návnada, rozumíš, potřebuji získat čas. Návnada. No jasně. Daj jim klíče, oni poletí do sklepa k trezoru, ztráta koncentrace, rozumíš, no a pak tam vlítnou támhleti. To je strašné. Vždyť to můžou všichni umřít. No, kdybys tam seděla třeba ty, tak to já bych si pro tebe zašel. Jo. Pochybuješ o tom? Ne, já jenom potřebuji si na chvíli odskočit. To teda brzo, hrdino. Pardon, s dovolením. S dovolením. Pane Kerco! Kde jste? Potřebuju pav. No to není čas. No? Jak myslíš? Počkejte. No tak kde jste? Ty bys mě dusil nějakým baleným senem, člověče. Tak co se děje vevnitř na poště? No, je tam legrace. Ti chlapi to myslí dost vážně. A vy myslíte, že by někoho fakt jako odpráskl? Ale drž to pořádně. Myslím, že nemají problém. Všichni tři mají něco za sebou a vůbec nic před sebou. Tři? No teď povídám. No ale policajti si myslí, že jsou jenom dva? Dobrý den. Ten třetí sedí vzadu na chodbě z brokovnicí a hlídá okna na dvůr. Musím jim to říct. Nebudou tě poslouchat!
Paní ředitelka. Ano, Svatková. Tady nesu ten klíč. Ale kdo to předá? Zatím nikdo. Jsme pro vás sehnali ten klíč. Dobře, a jak nám ho dáte? Nejdřív domluvíme podmínky, za kterých propustíte rukojmí. Kousek ustupte. Moji kluci jsou už připraveni. Spuste plán B. Nenápadně se přesunte ze zadu k vestibulu. Až budete na místě, dám vám pokyn k zneškodnění obou pachatelů. Jsou tři. Nesmysl, termovize potvrdila dva pachatele. Ne, jsou tři. A akce. Co se děje? Do prdele, jsou tři. No, jsou tři. Zastavte akci. Tak tímhle jste to tady taťkovi pěkně pohnojili. My jsme mu dali šanci. Teď je na vás. Až ho odpravíme. Proč jim ten klíč nedáte? To čekáte, až nás všechny odpraví. Hezky jsem to řekl. Tak ještě jednou. Dejte jim ten klíč. Mám děti. Na hlas. Dejte jim ten klíč. Mám děti. Paní ředitelko, dejte mi ten klíč. Já jim ho tam donesu a peníze ať si nechaj, ale pana Purkrápka, ať mi pustí. Pane, vidíme, já nevím. Já jsem tě klidně, nech to na policii. Nechte to radím. Ne, vraťte se, mám ten klíč. Stůj, stůj, ruce před sebe. Vaříte úřední výkon. Pane Purkrábek, nebojte se, už vás pustí. Jsi fízel? Ne. Ne, kolega. Ty máš dětku, tebe jsem se neptal. Doručovatel. Co máš ty brašně? Jenom doručenky a noviny. Tak to vám zahojte, pojď dovnitř. Já? A jestli uděláš jedinej pohyb, tady se mi nebude zdát, tak půjdeš do mene. Jo. Zavři! Co tě tam napadlo, prosím? Bál jsem si, že vás střelej. Zavři dveře malé. A jděte. 30 let tady roznáším poštu. Pětkrát nás přepadli, ale nikdy se nechovali takhle, nikdy. V sobě nemají kousek loupežnický cti, darebáci. Hanba vám! Ať těch keců. A ty sem dej ten klíč. Jaj! A jděte se mnou k ostatním. Vám nic neudělali. Jím taky ne. Zatím. Přišli jsme si jenom proto, co nám pošta za ty roky vzala na svých hamižných poplacích, víš? Padej! A ty se uklidni. Vy co uklidnou? Dvě místo, já jdu. Nazdar. Takhle bych si pracovní dobu uměla představit. Vy máte aspoň na čem sedět, paní Turková. Co tím myslíte, paní Bojanová? Nebo. Že jsem tlustá? Co to jste řekla vy? Rozumíš? My jsme tady páni situace. My? Rozumíš? Jo. Pamatuješ, jak jsem tě tady na dvojce zaučoval? Před 20 lety. Před 25. A zaučoval jsem já tebe. Myslíte, že nás zastřelej? Proč nám policie nepomůže? Já myslím, že se chystají. Já jsem si vždycky představovala, jaký to asi je, takový přepadení. Ono je to hrozně vzrušující. Jo. Teď už se ani nebojím. Můžu taky. Nezlobte se. Jdi pro něj. Jasně, jdu. Co čumíte? Až vám nevypadnou oči. Proč je nenechají odejít a pak nesledují? Jsou to profíci, nemějte strach. Ztráty nebudou větší než 30%. A to je pořád ještě úspěšný zásah. 30%? A to nemůžou. Mami. To je standardní postup, paní Sadková. 30% je standard. A co je potom nad standard? Nech to... Prosím vás, ženský za přepážku se ženete všude.
Přátel, vy jste cynik. A nic na tom nemění, že váš otec sedí v 5 správních radách. Udělejte něco. Já. Je tu moc světla, pálí to jak čert. Sorry, kluku. Špatně se mi dýchá. Paní Bojanová. Dýchá tam. Tady ta paní má problémy se srdcem, špatně se jí dýchá. Měli byste jí pustit. Děkuji, paní Turková. No to je kvůli místu, to není kvůli vám. Aspoň víme, kdo bude první na řadě. Teď máte klíč. To ten tlak. Má na to prášky tamhle v kabelce. Maria, ještě tohle do toho. Tak ať si tam máma dojde. Pomocí! Děkuji, Dani, do bosky, postáku! Tak jak to tady vypadá? Mám to pod kontrolou. Dává ten klíč. Jasně. Co je, děku? Se tváříš, jak kdyby ty prachy byly tvoje, ty vole. To je neskutečný. Helejte se, vám chybět nebudou. A nám se hoděj. Ty vole. Tak to byl for. To byl for. Co vy to tam děláte? A, prášek si slupla. Tak si koukej jít zepnout. Co je, no prdele? Vy dva! Zpátky na místo! Fofem! Če, co se děje? Noste ze nás! Vy jste říkali, že máte všechno promyšlený! Než vy, běží záložák. Dělání světlo. A kde to je? Někde vzadu asi, ne? Asi. Ty jsi dělal technický průzkum. Jo, ale tenhle vůl mě máme pravočítem! Vy jste ten... od kamer. Ty jsi vážně pako! Takhle se prokecnou! To si tu masku můžeš ráno sundat. Ty, sami, když ukážete svou pojistky. Ale já to nevím. Koho zastřelte? To nesmíte. Jsou na konci chodby za šatnama. Co mám dělat? Nahodit pojistky, blbečku. Dělej! Nikdy by mě nenapadlo, že zemřu zrovna vedle vás. Já jsem taky doufala, že budu mít lepší společnost na umírání. Zavřete zubáky? Jo. Tamhle to je. Vždycky jsem chtěl vyloupit poštu. Ta jediný má úroveň. Jestli kdokoliv z vašich chlapů chlapne na chodník týhle strany ulice, tak první dvě ženský zařvou. Jasný? Jestli se pohnou, tak střílej. Já přinesu pytle. Někdo tam je? Kdo? Kde? Teď to jsem! Zdejma! Jsi jako bývalý kouda, jo? A jsi to vokazaný, nebo co? Vem si mojí, dělej. Nejmejte se! Přepadli nám poštu, mladá paní. Přepadli? No, držej tam všechny jako rukojmí. Slečno, jděte si za pásku. Ale já tam mám známýho. A byl to hodně dobrý známej?
Ale ty jsi na ten kouřovej ústup jenom dvě masky? No jo, je divný, co? To nebude tím, že ty letenky jsou taky jenom dvě. No tak to si posral. Myslím, že ne. Tono dělá chyby. A to není profesionální. Má padáka. Jo, tá. Nezlobte se, ale vašemu kamarádovi se asi udělalo trochu špatně. Běž tam. Dělej ji. A vy se nejbejte. Stoj! Idiot jeden, furt žere nějaký sedativa. Co děláš? Budeš nesvítěš? Sej! Hele, jestli to nahodí, tak jsme bezmocní. Podívejte, tamhle máme šatnu a tam jsou sprchy. Co to bavlí? Říkám ti, svít mi. Jo. A víte, že tamhle máme ředitelnu. Ale teda teď se tam musíme přezouvat, protože tam mají poprce nový a... Jestli mi nebudeš svítit, tak tě zastřelím. Elektrika je prevít, kluku. Hele, rychle otevři policajtům okno, pojď. No pojď. Vypadá to, že nás přestali hlídat. Radši se tě, pane Pokrabe. Pojď sem! Tak to ne! Dovnitř! Pojď sem, ty pošťáku! Bože, se nám hodně, zabijete! Jsi rád na hrdinu! Ale zapomněl, i některý filmy mají taky špatný! To stalo! Nech toho bejt, hajzle! Járo! Ticho! My to chtěli celý bez krve! Mio! Co je zas tohle? Na! Hajzle! No tak teď si mě teda fešáku nasral. Je, pasem! Pasem! Počkej, neblázni! Holky! To máš ode mě na dobírku, šmejde! Tak a ještě si dáme repete, to máš! Já jsem taky nedočekal.
tady schválně zavnitř. Ježišmarja, pojďte si pro něj! Pojďte si pro něj, je těžký. Já už ho neudržím. Světlo, tma, světlo, tma, světlo. Světlo, tma, světlo, tma, světlo, světlo. Světlo. Dobře to dopadlo, no, zdá se. Jste v pořádku, tak, no. Tak co? Nikomu se nic nestalo. Nestřelili ani paní Bojanovou. No, a paní Turkovou neměli dostatečnou ráži. Neměli. Já jsem si připadala jak tajný agent za války. Proti Turkům nebo Švédům? A to bylo dobrý, paní Turková. Jardo, já jsem na tebe hrdá. Fakt. Já jsem na tebe taky hrdá, Jaruško. Hrozně. Americkým filmu. Prosím vás, ano. Mohl byste se mi tady podepsát? Čekajte, já? No, vy. No, no jo. Tady. Michalovi. Michalovi. Mhm. Michalovi. Jo, mám tam i bohodálku. Vidím. No, to já taky. Tak. Tak jo. Díky moc. Já taky děkuju. Mhm. Museli je nadrogovat. Pořád opakovali světlo tma, světlo tma. Cože? Vidím to na LSD. Pardon. Musíme sepsat protokol, pojďte. Pojďte. Úředníci České pošty dnes dokázali, že párnost v ruce mají nejen při razítkování. Při sile ozbrojených mužů se postavil mladý doručovatel, který je donutil ke kapitulaci. Jak se vám to podařilo, mladý muži? A zase má holej krk. No, já ani, ono se to tak nějak semlelo. Tak to vám gratulujeme, opravdu. Děkuju. No tak, hrdina, no. Takové silné slovo, no. To víte, něco jsme pro to udělali, ne? A tak než došlo k zásahu zásahové jednotky, zasáhli naši pošťáci. Ne, mami, skoro o nic nešlo. Ale v televizi všechno strašně přehánějí, to nemůžeš brát vážně. No. Ne, je mi dobře, opravdu. Mám hlad. No, neboj, nezapomněl jsem. Zelí nejím, nejsem koza. Musíte žít zdravě. Ne, ne, mami, jsem tady sám. Jo, ne, neboj, na tu narozeninovou party určitě přijedu. Jo, dobře, tak ahoj, čau. Ty někam pojedeš? Ne, jenom táta se vrací z Paříže a děláme takovou každoroční narozeninovou rodinou oslavu. Vernisáž. No. Slíbil jsi mi, že spolu půjdeme na meditaci. Nirváně se člověk o sobě doví nejvíc. Pište si tam sám. Co když se budu chtít něco zeptat? Hele, už jste sehnal toho doktora, co neplatí lidi na malýho. Ale sehnal, to teď nebudeme řešit. No, tohle. Tak za ním po práci zajdeme. Protože to by mu nemělo projít, že se takhle vykašle na malý dítě. Podívej, já jsem toho pro tebe včera udělal až. Je to tak? Víte co? Tak já vám udělám buřtíka. Ale buřtíka si strž. Na pivě?
Prosím vás, pan doktor Ranto. Jo, něco vám poradím. Jestli chcete, aby vás vzal k sobě do poradny, neříkejte mu pane doktore, ale pane docente. Tamhle vzadu. Děkuji. Poslyšte, ano. Že vy jste byl v televizi, že jste to vy? No, vy jste mě poznala. No, ty reportáži o klíšťatech. Jak jste jich měl za to 200, že jo? Mazat, chlapč. Mazat. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, já hledám Ludvíka Rantla. Na pana docenta Rantla. Už mě je v přízemí, chlapče. Jestli jste slyšel dále, tak já jsem ale řekl. Co kdybych operoval? Abych taky klidně mohl něco omylem přefiknout, ne? Hned. Se vám zasekne pejan, nebo to začne týct, a co potom s tím? No, co potom? No s tímhle běžte na ambulanci. Kvůli odřený bradě vám sono dělat nebudu, tady jste na interně, na gastrologii. Já jsem tu ale kvůli paní Lídě. Co jí neplatíte alimenty? Není. Můžete roznést ty teploměry, prosím? Ano, pane docente. Kdo vám na mě dal kontakt? Paní Lída je na všechno sama. A vy se k ní chováte jako nezodpovědný čuně. No tak je evidentní, že přes tu hubu si nedostal poprvý, co? Asi bych volil trošku jinou retoriku. Ale já se vás nebojím. Já jsem byl v televizi. A budeš zas, pokud odsaď rychle nevypadneš ty. Já nechápu, jak vás mohla mít u paní Lída ráda. Docent. Chceš vidět, jak tady v garážích jezdí Luďa 007? Má to 215 koní. To největší obřebce za volantem. Tak to se teprve úvod. Tak se dívej. Jen takový plečky. Co je? Zastav. Já se snažím. Co to je? Přidej. Podívej se. Co to bylo? Jak to mám vědět? Co to bylo? Takže vy to, paní Lídě, platit nebudete. Co? Tak už toho mám dost. Já jsem tě varoval, ty hajzle. Co si to... Budu, pozor. Co je zase jak tohle? Chceš, docente? Je to. Pro Boha. Tak pojď. Dívej. Thank you.
dělat, když stojím na brzdě, podívej se, to se točí samo. Nemůžeš! Já chci ven! Prostě, Jano, neblázni! Docente, zastav! Nemůžu! Docente! Do prdele, nemůžu! Co jste zač? Slíbil jsem paní Lídě, že vás poprosím, jestli byste neplatil to, co máte. Ale jestli chcete ještě přemýšlet? Ne, ne, budu to platit. Budu. Jo, slečno, dávejte si na něj pozor, je to pěkný divo. Nazdar. Jano. Teda, dokud ho to nic nestojí. Shivaya, Shivaya, Namah Om. Relax, my friend. Uvolni se, můj příteli. No imaginations. Nic si nepředstavuj. No expectations. Nic neočekávej. Just relax. Jen se uvolni. Withdraw yourself from the eternal world. Stáhni své bytí z vnějšího světa. And be one with yourself. A buď sám s sebou. Relax your whole body. Uvolni celé své tělo. Herko, co asi tak dělám? Your being on this world is very important. Tvé bytí v tomto světě je velice důležité. Your family and your friends need you. Tvoje rodina, tví přátelé tě potřebují. Tak tenhle mi taky nepomůže. A tady je pokračování. Poštovní poukázka. On zaplatil všechno i dozadu. No jo, někteří lidé se hold nečekaně a jednorázově polepší. Já jsem vám chtěla říct, že mi v poslední době nosíte jenom štěstí. Ale ne. Ale jo. Možná trošku. Víte, taky jsem vám chtěl něco říct. Jo. No tak... Tak mi to řekněte. Chtěl jsem vás teda poprosit, jestli byste se mnou nejela k našim. K vašim? A proč? No, to je na dlouhý povídání. Aha. No tak... Tak jo. Mezi nebem a zemí stát se může cokoliv.
mezi nebem a zemí stát se může cokoliv. Co bolelo, už nebolí, co vonělo, už nevoní, a kdo se tlemil, už se netlemí. V tom zvláštním území mezi nebem a zemí, mezi nebem a zemí, mezi nebem a zemí poletují dopisy, mezi nebem a zemí poletují dopisy. A utahaní pošťáci, co nikdy nemají po práci, je roznášejí celý spocení. V tom zvláštním území mezi nebem a zemí, mezi nebem a zemí. A zemí možná se nám vybaví, mezi nebem a zemí možná se nám vybaví. Co řekli jsme a neřekli v tom přednebí a před peklí, kde sníme to, co jsme si upekli. V tom zvláštním území mezi nebem a zemí, mezi nebem a zemí a nebem a zemí.